AI v nasledujúcich rokoch zmení svet. No a ja som prišiel na konferenciu AI expertov ich vyspovedať, ako by ste to vy mohli využiť svoj prospekt. Tak poďte sa na to pozrieť. OK, tak v mojom poslednom videu ste mohli vidieť Data Hackathon, kde som si pozval množstvo expertov a riešili sa tam AI témy. A ja som pôvodne plánoval, že by to bolo video, kde by som vám veľmi rád pomohol, ako implementovať AI do vášho bežného života. Nakoniec to úplne tak nedopadlo. Ja som ešte pár hodín pred začiatkom toho hackathonu bol na dovolenke v Afrike, venčil som tam levy ako nejaký Mickey Černák a priletel až 4 hodiny po začiatku toho hackathonu. Tým pádom som nemal úplne scenár a nakoniec sme to dali do pozície, že tam môžete navnímať atmosféru takého hackathonu, čo sa na takom hackathone deje a keby ste sa chceli zúčastniť, tak čo môžete vy z tohto hackathonu vyťažiť pre vás. Neupustil som od tej myšlienky AI do každej rodiny, čiže teraz by som chcel s top českými expertmi na AI ich vyspovedať, chcel by som od nich vyťahnuť know-how, ako by ste vy vedeli implementovať AI do vášho života. Čiže budem sa tu baviť na tomto team buildingu firmy Keboli, kde sa teraz nachádzam. Ja som veľmi poctený, že som tu bol pozvaný baviť s top expertmi, ako by ste to vy vedeli využiť. Ja som tu priletel včera večer, no a nachádzame sa blízko Sniežky, v takzvanom českom Aspene, čiže v krásnom horskom prostredí. No a zamestnanci firmy Kebola tu už boli, respektíve management, nejaké prvé 3 dni, kedy robili si plány na budúci rok. Bol to taký manažerský offsite. Včera sme prišli my ako nejakí externí partneri, ktorí sme boli prizvaní. Ja som na to veľmi hrdý, že som tu bol pozvaný ako jeden z partnerov firmy Keboli v zmysle, že my sme ich zákazník a využijeme ich software v relatívne veľkom rozsahu a významne nám pomáha v biznise. Ale taktiež už sú tu všetci zamestnanci firmy. No a budeme tu mať rôzne sessions. Ja budem mať dneska prezentáciu o tom, ako využívame Kebolu. Bude to veľmi zaujímavý formát Good, Bad, Ugly, čiže interpretujem rôzne use casey, na čo používame Kebolu. No a tiež tam bude následne diskusia skôr s technickými ľuďmi o tom, že čo je na tom dobré, čo je na tom zlé a kam by vedeli posunúť ich softwarový produkt. No a dnešný deň zakončíme Gatsby Party, na ktorú sa veľmi teším a ja zajtra už budem odchádzať. No a počas celého tohto sa pokúsim vytiahnuť top know-how pre vás, ktorý môžete zaviesť do vášho života, ako spravíme z Československa krajinu, ktorá využíva AI vo veľkom rozsahu. My sa nachádzame na evente Keboli, je to taký, že manažerský offsite, team building, je to zdieľanie know-how a sú tu najväčšie bedny na dáta v republike. No a ja som si jednu takú sem privzal, je tu Pavel Doležal, CEO Keboli. A chcem sa s tebou baviť na tému AI, ale skôr sa z pohľadu pre neveľmi technických ľudí. Ľudí, ktorí nemajú úplne... Jako pro moji mámu třeba. Prvá vec je, že ako by si ty definoval AI? Čo to vlastne je? Lebo mne sa zdá, že ten výraz je používaný už skoro na všetko. Ale to je úplně tak, jako jsme v tom jako 10-15 let společně, že jo, jako v tom oboru. A já jsem se vždycky hrozně jako nechtěl říkat AI, protože Artificial Intelligence a když byly jako machine learningové modely, tak jako to nebylo AI. Dneska s LLMkama je to něco, co vypadá jako Artificial Intelligence, takže pro mě je to vlastně tak, jak to definuje Andrew Yang, je to rodina různých modelů, který se začínají téměř limitně pro normálního člověka blížit něčemu jako Artificial Intelligence, jakože to samomluví, pásne tu Turingův test a vypadá to jako kámoš, kterým se můžeš bavit, takže pro mě rozhodně jo. Čo si myslíš, mali by nejako školy implementovať tieto AI nástroje do svojho vzdelávania, prípadne ak niekto by chcel popri štúdiu sa vzdelať v tejto oblasti, čo by si mu odporúčil, ako s tým začať? Ale tak školy rozhodně, ono už se to do školství dostalo samovolně, protože moje děti, že jo, samozřejmě, když jim dám nějakou rešerši, tak jdou na ChatGPT a jako pracují s tím. Mně to přijde skvělý, ale jsou tam dva aspekty. Jednak, jak to používat žáci na rešerše a druhá věc, jak použít vlastně large language modely jako AI na to, aby personalizovali výuku pro ty lidi. No, protože to je úplně jiná záležitost, jak s tím pracovat. A myslím si, že máme třeba děti chodí do anglické školy, kde mají takový jako hybridní způsob, není to frontální výuka a vlastně začínají a bavíme se o tom, jak nemít to celý den jako AI, ale nadefinovat část toho dne tak, aby to bylo samostudium, aby se mohli rozvíjet. A to mi přijde jako obří věc. Co se týče toho, jak začít, když někdo to chce vlastně používat v práci, tak jako podle mě nejlepší je prostě fakt začít, jo? Protože za poslední rok se ty modely posunuly tak, že když jim začneš
ptát a řekneš, že třeba nadefinuj mi kurz, který mi něco udělá. No tak se s tím velice dobře pracuje. Z môjho pohľadu sa občas stáva, že školstvo tak neskôr reflektuje tie úplne nové trendy. Jo. Myslíš si, že existujú nejaké obory, kde už by si teraz nedal študovať deti, lebo si myslíš, že v horizonte 5 až 10 rokov tie profesie budú postupne zanikať? Hele, to je pro mě aktuální téma. Já mám děti 14, 15 a 24 let a vlastně to řešíme. Ta nejstarší vlastně už jako pracuje, dodělává vysokou školu a vlastně něco vystudovala a teďka nám říká, co budu dělat. Jo. A ta nejmladší, že to se svou baví o tom. A vlastně já si myslím, že hodně, pokud nechceš dělat fakt něco brutálně technického, jo, že chceš studovat jadernou fyziku, tak vlastně je nepodstatný, co studuješ. Jo, měl by si za mě studovat něco, co tě baví, co tě rozvíjí, čemu máš passion, jo, nějakou a je jako kreativní a u toho jo, si dělat ty technické věci. Je to úplně jiný. Ty technické věci jsou dneska tak jednoduchý, že nedává jako pro většinu lidí smysl vlastně jít jako studovat něco na to. Ale myslím si, že je důležité, aby lidi jako fakt dělali to, co chtějí dělat, to, co je baví. Jo. Protože ten svět se mění tak rychle, že většina věcí bude nepodstatný. Třeba, abych ti dal příklad, před 10-15 lety, když jsem dělal Ataxo, svoji druhou firmu, tak moji nejlepší dělali jsme performance media, už jsme tenkrát používali machine learning a naši nejlepší lidi byli filozofové. A filozofii doporučuji každému, protože oni se učí 5 let přemýšlet. Jo, a umět přemýšlet, umět dělat kreativní skills, ať věci, to je to, co se vlastně nezmění. Jo. Super. No a za predpokladu, že už niekto skončil školu a chcel by v budúcnosti zvyšovať svoju hodnotu na trhu práce a byť akoby pre svet prínosný, možno ako by si vyberal svoje prvé zamestnanie, keď chce niekto zohľadniť aj to, že aby firma bola popredu a ako identifikovať tú firmu, kde sa možno viac naučí po technickej stránke. Jo, tak to zrovna tohle řeším se svojí dcerou, nejstarší. A ona jako, mně přijde dobrý, aby ty lidi při škole něco dělali. Jo, že mně přijde jako není důvod čekat na to, až vystuduju. Myslím si, že nejzajímavější lidi, s kterým já pracuji za dobu, tak vlastně vždycky dělali nějaký projekty, hledali nějaké zaměstnání a vlastně tak jako formovali ne co chtějí, ale co nechtějí. Jo, těch jako, jako střední škola a vysoká máš 10 let na to zjišťovat systematicky, co nechceš. Jo, takže zkusit od velké firmy, malé firmy, dělat kafe, jo, prostě vyzkoušet si ty věci a říkat si, to nechci. Protože na konci toho vzdělání ty většinou nevíš, co chceš. Tak by bylo aspoň dobrý vědět, co nechceš. Jo. A pak jako je to asi trochu individuální, já třeba svojí dceři říkám, hele, jdi do velké firmy. Ona jako, proč? Tam mě nutí, abych tam byla každý den v ofisu a já chci být nomád. Jo. Říkám, no právě proto. Protože se naučíš, jako v těch velkých firmách máš lidi, kteří tam nějak jako umějí ty věci, ne o 1 patro víc, ale o 3 patra víc. Navíc se naučíš komunikovat s těma lidma. Neříkám, zůstaň tam na pořád, ale přijde mi to jako vlastně dobrý stát. Pokud nejseš samozřejmě brutálně entrepreneur, pokud jako chceš dělat business, máš svoji věc, no tak tě začni. Ale dneska lidi mají možnost si vyzkoušet obě dvě věci. To mi přijde jako balans věcí, vědět nejenom vlevo nebo vpravo, ale jako namíchat si to pro sebe. Super, tak s tým úplne súhlasím. Ja som počul veľa príkladov, kedy študent si skúsil manuálnu prácu a v tom sa mu významne zlepšili známky. Jo, to dělám se synem. Říká zrovna v sobotu pojede dělat ohrady na naší koňskou farmu. No a ešte možno taký posledný tip, keď už niekto pracuje a chcel by sa, ale nepracuje vôbec s AI, ani generatívnou AI, ani ničím takým, a chcel by začať si to študovať. Čo by si mu odporučil, ako sa v tom dovzdelal, aby sám prichádzal s nápadmi v organizácii, že ako automatizovať, ako to využiť v prospech jej organizácie, kde nájde inšpiráciu na to, alebo ten know-how? Tak hele, jako, já jsem velkým zastáncem jako learning by doing, jo? A samozřejmě je hrozně levný říct, hele, ChatGPT je zadarmo, děj a vyzkoušej to, jo? Ale většina lidí jako je takovej ten jako clean sheet of paper, jo? Oni nevědějí, co tam vlastně dělat a myslím, že dneska je spousta kurzů, jo, který vlastně je to AI jinak, jo? Teďka za poslední na Facebooku jsem jako zaznamenal jako jich asi 20. Myslím si, že dává smysl jít někam na den, jo? Senta Čermáková dělá, jo? Čekýtas teďka otvírají jako obří vlastně kurzy pro holky, to bych každému doporučil, jako pokud jste holka, chcete se vzdělávat, IT Čekýtas nejlepší vlastně organizace. A jít na den, na 2, protože tam máš skupinu lidí, kteří už něco udělali
a jsou vepředu, takže nemusíš procházet ty jako slepý cesty. A vždycky přijde lepší se učit jako s někým. No a samozřejmě pak jako na Facebooku, na LinkedInu jsou skupiny lidí, kteří si to mezi sebou jako zkoušejí a použil bych ChatGPT a zeptal se, jak mám začít, když jsem v České republice. Super. Ďakujem ti pekne, Pavel, tak dúfam, že v týchto slovách pôjde AI do každej rodiny. AI do každej rodiny. Okay, tak s Jimbym kolegami vás zdravím ze Špindlu. No a my sme sa tu išli trošku prejsť z hotelu, kde prebieha celý event na hipsterské kafe. A prediskutujeme ako s prezentáciou ďalej. Okay, tak ja som tu s mojím kolegom Jakubom Peť. No. A ktorý u nás roky robil data inžiniera a teraz vedie tým data inžinierov. No, čo taký data inžinier robí? No, tak ja šéf není v office, tak snažím sa piť kávu z kávovaru pre riaditeľa. Väčšinou, keď prídem, tak si spravím kávu na jednom z týchto kávovarov. Tento je pre riaditeľa a pre návštevy, tento pre bežných zamestnancov. A mimo toho snažíme sa vlastne doručiť všetky biznis požiadavky podložené na dátach, čiže budujeme si nejaký náš dátový sklad a s ostatnými členmi týmu vlastne sa v základe týchto dát snažíme vždycky rozlúsknuť každú záhadu a otázku, ktorá u nás vo firme vznikne. Čiže v podstate chystáte dáta pre manažerov, aby robili rozhodnutia, lepšie rozhodnutia, rýchlejšie. Presne tak. No a ako by si definoval AI výraz? Ten AI je dosť taký marketingový buzzword, ale viac menej pre takú bežnú populáciu je to ideálne vnímať ako len taký veľký jazykový model a na základe týchto dát, na ktorých sú trénované, nám ten model vlastne dokáže sprostredkovať veľmi jednoduchú odpoveď napríklad. A na čo by si odporúčal používať takéto jazykové modely? Alebo AI, ako sa potom hovorí? No, na každodennú činnosť, ktorú si potrebujeme urýchliť. Či už je to výber nejakého správneho receptu na večer, zosumarizovať si nejaké poznámky do práce, príprava, prípadne nejaké zaujímavé prezentácie, ktoré nechceme púchať na poslednú chvíľu. Alebo napísať ten prompt, že top 10 tipov, ako spraviť šéfovi prezentáciu, ktorou ohúri. Presne tak. Toto sme troška zameškali dnešný deň, ale verím, že do budúcnosti túto možnosť využijeme. OK, tak my tu bastlíme s kolegami z Data Engineering týmu, ktorí tu prišli so mnou na tento Management Offsite a Team Building. A budeme mať čoskoro prezentáciu, budem to prezentovať ja, ale ide o dosť technické veci, čiže takto mi kolegovia pomáhajú pár minút pred prezentovaním. Je to úplne plánovaný masterplan, ktorý teraz realizujeme, pretože v IT treba byť veľmi agile, treba as late as possible, čiže na poslednú chvíľu pred vypustením zozberať feedback z trhu, čiže my sme tu zberali včera aj dnes feedback, čo chcú ľudia počuť, čo ich zaujíma. A teraz ladíme prezentáciu, aby to bolo čo najviac prínosné. No a čo hovoríte zatiaľ na tomto offsite? Krásna príležitosť pokecať so super ľuďmi z Keboli, za čo sme vďační a tešíme sa na ďalšie podobné stretnutie. Ja to vnímam podobne, že skoncentrovať na jednom mieste veľa chytrých hlav je skvelé prostredie. Tak práve skončila časť programu, kedy prezentovali partneri firmy Keboli zákazníci a bolo to super zaujímavé. Ja som mal tiež prezentáciu a bol v formáte Good, Bad, Ugly. Tento formát je zaujímavý tým, že v publiku sedeli skoro všetci zamestnanci firmy aj externí partneri. No a ja som mal rozprávať o tom, že s čím sme spokojní pri využívaní softvéru Kebola, ale za mňa také, že šokujúce bolo aj, že som rozprával o negatívnych veciach, čím sme nespokojní, čo je na tomto softvéri škaredé, hnusné. A toto som mal akoby hovoriť pred 200 ľuďmi, zamestnancami a partnermi a je to taký veľmi silný push na to, že tá firma bude viac menej slúžiť pre zákazníkov a zaimplementovať tieto veci a toto je taký silný push na to, aby tieto veci firma napravila alebo zakomponovala zákaznícky feedback, čiže za mňa super zaujímavé. No bullshit. Ahoj Dalibore. Ahoj, tak se nám představ, povedz, čo robíš v Kebole. Děkuji. Já jsem Martin a v Kebole už jsem dlouhá léta, vlastně už kolem jako 9 let a my vlastně nad Kebolou stavíme různý biznesový řešení, že Kebole jak je
platforma na hrozně moc datových věcí a problémů a podobně, tak je super vlastně nacházet konkrétní řešení, které velmi jednoduše můžeš aplikovat a to já vlastně dneska Kebule stavím pro jednotlivý vlastně průmysly a jednotlivý typy firem. No. Dalo by se povedať, že implementuješ AI do firiem? AI je toho vlastně velkou součástí, protože ona vlastně automatizace, integrace a tam byla dlouhá léta, ale vlastně teďka s AI se to jako z 10násobně zjednodušilo a zrychlilo vlastně, že některé ty problémy, jak to třeba dělat, jak třeba konsolidovat data a podobně, tak AI ti vlastně posune o mílový krok dopředu, takže zase ten projekt netrvá, že bychom ho vymýšleli rok, ale už je prostě POC vlastně nebo nějaký jako projekt za týden hotový, jo. Takže v tom to AI hrozně pomáhá. Vedel by si mi predstaviť možno nejaký taký zaujímavý prípad implementácie AI na finančné oddelenie napríklad? Já se třeba specializuju, že jedno z těch řešení, které vyvíjíme primárně pro finanční plánování a řízení, to znamená větší týmy, který sedí pod CFO a mají na starosti vlastně analyzovat biznis, roste nám revenue, klesá, proč, podobně. A teďka je hrozně moc případů, kdy vůbec dát jako dohromady ty data je hrozný vlastně problém, protože to trvá dlouhý doby a ty vlastně se nemůžeš rozhodovat bez toho. Takže a teď, když to potřebuješ na nějaký škále, tak už jenom vlastně v té konsolidaci to můžeš udělat vlastně díky AI velmi jednoduše a takový jako krásný případ je konsolidování P&L data, to znamená profit a loss z restaurací nebo ze storu, kdy normálně je to manuální proces, kdy každý manažer to musí posílat každý měsíc a pak celý ten tým tráví 3 týdny to konsolidováním, tak aby CFO za 3 týdny vlastně věděl minulý měsíc, jak mu dopadla síť vlastně restaurací. OK, takže to si ty, čo kradneš ľuďom prácu. Já bych právě, to je super případ, no, protože já si nemyslím, že to krade někomu práci, ale naopak to vlastně ty lidi pomáhá být jako happy, být šťastný v té práci, jo, protože je ohromný problém, zejména jako ve financích, kdy máš talent a teď ho vlastně jako udržet a teď, když ho nutíš dělat, on se tomu anglicky ošklivě říká, ale takovou tu jako nudnou práci. Představ si, že jsi roky studoval finance, máš rád řešit problémy, čísla, analyzovat, přemýšlet nad tím a teď tě vlastně ta práce nutí, aby si v Excel tabulkách to skládal dohromady. Tady to je hrozně jako zabiják toho, že ty lidi vlastně pak nemají vztah k té firmě, nechodí rádi do té práce a často ji odchází nebo je velmi jednoduše přeplatíš. Jo. To je vlastně pro mě jeden z těch největších jako měkkých dopadů. Jo. Všichni měří, ušetřilo to čas, atribuovalo se revenue, nemusel si najmout dalších 50 lidí do týmu, aby si odškáloval růst, ale místo toho vlastně ty lidi rádi chodí vlastně do práce a to je pro mě ten jako největší jako dopad, jo, že odblokuješ to, co je špatně díky AI, automatizaci a novým technologiím. Najednou jim uvolníš od pondělí do čtvrtka čas. Místo toho, aby to dělali manuálně, sbírali data, analyzovali a za 3 týdny dali CFO nějakou odpověď. Mají to do 5 minut hotový a můžou se soustředit na to, proč tomu týmu někde padá marže, pomoct jim to zvednout vlastně. Čiže v podstate s AI automatizujete primárne tú jednoduchú prácu a tým pádom ľudia môžu využiť svoje schopnosti na to, aby vytvorili väčší blahobyt a väčšiu pridanú hodnotu pro svet. A to je přesně pro mě ta role, kde to AI pasuje. Nenahrazuje to ty pozice, ale pomůže ti to, aby si do toho použil vlastně svůj kontext, svoji znalost firmy a vlastně využil svůj talent. Jo? A zároveň to má ten právě měkký benefit, že ty lidi to pak rádi dělají a jsou motivovaní, díky tomu ti neodchází. Já vlastně mluvím s hodně jako CFO a CEOs a mají hrozný problém udržet jako správný talent ve firmě. Jo? Už jenom jako účetní nebo šéf controllingu a podobně. To je, že ty do nich investuješ roky práce, času, všeho, aby byli platní ve firmě. A teď vlastně, když mu tu práci takhle znepříjemnil, že ho nutíš dělat něco, co je, nechci říkat pod jeho úroveň, ale něco, co jde velmi jednoduše zautomatizovat, nahradit novou technologií, aby on mohl dělat to, k čemu studoval, to, co ho baví. To je pro mě ten největší přínos, jo? Že to doplní ten layer a to pak posouvá tu firmu. Super, dalo by sa nám to pozrieť aj z druhej strany, že keď firma automatizuje pomocou AI, tak možno tým aj láka ten top-notch talent, tých ako najchytrejších ľudí, ktorí radi robia tú práve tú sofistikovanejšiu prácu proti tej jednoduchej administratívnej práci.
a toto možno v nejakom strednodobom alebo dlhodobom horizonte musí vytvárať predispozícia na dobré ekonomické výsledky firmy. Přesně tak, protože ono to všechno pramení z toho, že najednou máš ten talent, ale nemáš ten čas, protože 8 hodin něco děláš, najednou ho máš, uvolní se ti ta mozková kapacita a to ti vlastně otevře jako přemýšlení nad těmi problémy. Ono to je ten softový, to je ten jako měkký dopad, který se často jako tolik nevidí nebo tolik se neukazuje, ale pro mě je to ten jeden z těch největších driverů a kde to AI vlastně pomáhá. OK, tak my máme za sebou posledný meeting a išlo o také veľmi zaujímavé stretnutie manažmentu firmy Kebola so pár zákazníkmi a bavili sme sa na témy, že ako bude vyzerať budúcnosť software as a service riešení v následujúcich 5 rokoch, čo možno najviac trápi biznis, čiže klientov firmy Kebola. No a za mňa to bolo veľmi osviežujúce vidieť pohľady iných manažmentov firiem, ktoré využívajú tento software, ako sa bude transformovať biznis. No a myslím, že agenda bola dosť nastavená tak akoby futuristicky. Tiež boli predstavené nejaké novinky, nejaké prototypy, čo sa plánuje. Čiže pre mňa ako CEO je toto veľmi inšpiratívne, že môžem vidieť, kam smeruje tento obor a zároveň to do určitej miery pretláčať v organizácii, aby sme boli stále up to date, aby sme mali stále aktuálne riešenia, čo najviac automatizované procesy a budovali takto konkurencieschopnú organizáciu. Tak my sa nachádzame už na záverečnej Gatsby Party za celým eventom, taká tečka. No a ja som sa v tomto videu pokúšal vás inšpirovať, že ako prebieha takýto management offsite a zároveň aj inšpirovať, ako by ste mohli využiť AI v svojom živote, ako sa zariadiť do budúcna a adaptovať to. No a ja budem rád, keď do komentáru napíšete, ako vy využívate AI, dáte svoje tipy, lifehacky, čo by mohlo byť užitočné aj pre ostatných. No a zároveň budem rád, ak dáte like na toto video a tiež budete ho zdieľať so svojimi kamarátmi. Čaute.